Čeho plyne ta zásadní obava, že my nebudeme schopni dostat všem závazkům, že nebudeme schopni to naplnit, že nebudeme schopni vybudovat ta sportoviště? Z čeho tlačit je někam, aby se vyjadřovali konkrétně? Protože to byly velmi často takové obecné formulace, jako máte, mysleli jste na tohle, už jste nějakým způsobem hodnotili tohle, ale nic konkrétního tam nebylo a všiml jsem si, že Lukáš i Jana několikrát se jako kdyby ozvali a říkali, tak mi to řekněte konkrétně, co to je. Když vám budete mít pocit, že u toho mám ten mikrofon až jako lupnou bedny, jo, to se stává, protože máte tu explozivu, tuhle hlásku, která se tam říká, tak ji máte prostě dost silnou. Tohoto projektu stál osobní příběh mého dědečka. Vždycky chtěl studovat historii, ale dějiny mu to neumožňují. Očekávám, že se alespoň trochu připravím pro tuto konferenci, že zjistím, jak si mám tu prezentaci připravit, abych posluchače zaujala. Já vám přeji, aby se vám tady líbilo, aby jsme spolu udělali kus práce všichni dohromady, protože vím, že to vůbec není jednoduché stát, mluvit, nezakoktávat se, myslet na všechny ty věci, které by u toho měly být v pořádku. V dnešním našem setkání dojde k takovému paradoxu. S Monikou budeme povídat o životě bez televize v televizi. Vážení posluchači, dobré odpoledne. Doufám, že váš oběd byl dobrý, tak jako i náš, a já bych vás zde rád přivítal při svém představení. Dobrý večer. Na závěr našich zpráv máme perličku pro vášnivé plavce. V Chile totiž otevřeli nedávno největší bazén na světě. Dovolte mě vás přivítat na dnešní prezentaci dopravního podniku hlavního města Prahy. Její barvu pleti, oči a celkový dojem rychle po těch jednotlivých a potom budeme vylučovat. Vnímejte tyhle partie kolem tu, kruhy pod očima a takové. Určitých barev, které nesedí, tak tyhle nedokonalosti nejvíce jako vyniknou.